Ahoj lidičky, pokračujeme. Dneska teda oplechování ty střechy. A je tady se mnou Verča, tamhle se hrabe. Ta bude dodělávat úklid toho zhozeného stropu. No, nevím tady, jestli to dneska vůbec stihnu oplechovat, protože máme 12 hodin. Byli jsme ještě ráno na jedné zakázce. Po cestě jsme museli prohodit auta, protože bílej Passat zase klekl. Takže to nás zdrželo docela dost, takže máme zase naši Felicii. Takže já si to vyložím. Ořežu si vlastně ty latě, co mi přičnívají, co jsme tam naklepali s Mařenkem, a začnu tam dávat ty plechy. No. Takže si dám časozběr a ať taky něco vidíte. A kde se na to? Tak pro dnešek máme hotovo. Tam nahoře tam je takovej malej. Taková malá špička jenom leze. No, ještě na to přijou hřebenáče, tak to bude vidět trošku víc. No, ale dejme tomu. Oplechovaný to je. A my jsme takhle ještě vlastně dořezali křidlice, aby jsme měli takovým nějakým způsobem tu lajnu. A my se tady s tím potom nemusíme dořezávat, až tady budeme dávat křidlicu. No a teď už zbývá jenom laťovat. A i na téhle straně už jenom nalaťovat a hotovo. No. A ještě zezadu se podíváme, co jsme tam vytvořili. No. Tady to mám taky oplechovaný. Pěkně. A jsem prostě ořezal trošku ty prkna a tady mám to takhle pěkně oplechovaný. To vlastně to, co steče na, nebo to, co naprší na ten štít a steče dolů po tom štítě, tak do toho korejtka, fit, pěkně do kanálku. No a tady na tyhle ty trámky ještě na i ten první nezalaťovaný, druhý, třetí, čtvrtý až pátý, tak ještě musím udělat takový klínky, jo? Třeba nahoře to dělá 10 cm. Takže, aby jsme tu střechu ještě srovnali co nejvíc. No, takže na téhle straně klinky a může se laťovat. Takže příště už se bude jenom laťovat. A my to tady teďka pozavíráme všechno a valíme. Tak pokračujeme. Tady Mařenka. Ani nepozdraví, to je prostě... Ach jo. No. A dneska máme laťování v plánu. Dolaťovat tu střechu, nebo toho nalaťovat co nejvíc. No, takže máme v plánu to dolaťovat. S tím, že jsme si dovezli ještě takový klínky na tu zadní stranu, aby jsme srovnali, aby nám tam nevznikl oblouček, nebo aby byl aspoň co nejmenší. Takže prvně uděláme to, pak si to naměříme a budeme laťovat. A jelikož dneska pekelně fouká vítr, a úplně strašně dneska, takže ani nebudu dávat časozběr, protože ať ho dám, kam ho dám, tak by mi to prostě sfouklo. Sfouklo by mi to i se stativem a stejně by to video bylo takový celý rozkákaný, takže dneska časozběr nebude. No, takže my si to tady vyložíme, nachystáme si věci a jdeme na to. Zkoušel jsem najít nějaký místečko, kam bych ten časozběr dal, ale
Nejde to. No a my zatím s Mařenkem máme vlastně tady, tohle to jsme doklepali, jo. Teď budeme dělat druhou stranu, kde tam tolik nefouká. A pak asi budeme radši nosit křidlice, protože nahoře to je peklo, to je něco strašného. Ten vítr, ten je otravnej, člověk má strach, že ho to sfoukne. Takže bychom si nachystali křidlice. Vlastně tady odsaď. My jsme si je nosili sem, no. Tady takhle někam na ten dvoreček. Že příští víkend tady budeme mít více lidí. A máme v plánu to položit, no. Takže je uvidíme, no. Tak jsme zase o trošku pokročili. A tím to pro dnešek končí. Práce na střeše. Takže máme půlku střechy máme zalaťovanou. Vlastně tuhle stranu a i tu druhou. A tam nám zbývá celá druhá strana a půlka tady tohodle. No. Vím, že fouká čím dál víc. Takže my teďka porovnáme to dřevo, co tady máme všechno poházený. Vyložíme vlek. Pak ještě budeme chvilku vozit křidlice, jak to tady máme nachystaný. No, a to bude tak nějak všechno pro dnešek. Já dám časozběr do garáže. Z toho taky něco máte z toho dneška a jdeme na to. Takže jinak, ten vítr snad ještě zesílil. Takže jsme to vyložili, tady jsme to trošku pouklizeli. Tady máme ty hnusné latě. Jo. Cukatý, hniloba, hnusný prostě takový co nechci dávat na střechu. Jo. I když my to stejně budeme ještě potom předělávat tu střechu za pár let, kompletně všude nový, ale tohle, to už by bylo možná moc. No a tady jsou ty hezky latě, takový ty nesukatý, nechycený hnilobou. A když si tam vlastně dáme, no snad to bude stačit. No je to řezaný z nějakého prostě z nějakého zbytkového odpadního dřeva, co jsem doma měl. Ještě tady máme nějaké latičky a pak máme ještě venku na dvoře nějaké latičky. Takže já tady uklidím žebřík, pozamykáme to, no a jedeme pryč. A příště budeme pokračovat nahoře. Já si tam přidám ještě jednu láď do prostředka, na vrchol, na hřeben. Akorát, že nevím, jestli ho budu dávat na ležáka nebo na stojáka. Takže to si rozhodnu, až tam vylezu a až bude lepší počasí. A pojedeme sem ve středu asi. Dneska máme sobotu, takže my sem pojedeme ve středu. Ještě s Mařenkem a s Verčou. Budeme na to tři, takže tam vlastně dáme tam hřebenáče a dáme dvě řady křídlic na každou stranu. Tak, no a my teda zamícháme a jedeme. No, lidičky, nastala drobná změna. Takže jsme tady o pár dní dřív, jak jsem myslel, ale bez Verčí s Mařenkou. No a byl jsem v lese, nějaký dřívíčko jsem si nařezal na topení. Takže to tady vyložíme a pak se vrhneme na tu střechu zase, no. Ještě nevím teda, co budeme dělat, jestli vozit křidlice nebo laťovat, no ale si tak nějak promyslíme s Hošánkem. Máme vyloženo. Tak, to byl první vlek. Ještě sem dovezu tady tohodle ještě další 4 vleky. Celkem 5 vleků by toho mělo být. 50 stromů, no, takže jsem zvědavý, jak to jak nějak vyjde. Tohle bylo 10 stromů, takže zhruba ještě 4x. No a my se teďka vrhneme na laťování. Budeme laťovat druhou stranu, začneme zase, ať to máme dofouknutý. No a pak se uvidí, jestli se nám bude chtít, ale asi se nám nebude chtít, že bychom laťovali ten zadek. No a když se nám nebude chtít laťovat zadek, tak budeme vozit křidlice dopředu. Ať je to tam nachystaný, ať se to tam může začít dávat. Takže my si přeparkujeme auta,
Jdeme na to. Viď, Mařenko? No, vidíte. Tak, to byl časozběr, co jsme se vlastně dneska rozhodli dělat. Takže, o co šlo, jo. Vyhrabali jsme tady ten bordel, takový ty větší kousky. A vozili jsme vlastně křídlice, jo. Vždycky takové ty dvě hromádky, tak je jedna lajna až nahoru, 19 křídlic. Potřebujeme 80 hromádek. Máme jich 57, takže já jich ještě musím 22 hromádek po 19. Musím dovíst ze zadu, protože tam jsou stejný. A dozadu dáme tady ty horší, a oni jsou trošku jiný. Jo? Takže tohle to odvezu dozadu a dovezu tady ty, aby nám to sedělo. A brali jsme to tady ze zadu z rohu. Jo. Škoda, že tady ta řada je celá špatná už, no, z toho už se nedá nic vybrat, všechno rozsýpalo na prach skoro. A takže dovezu 22 hromádek ze zadu a dozadu se navozí tohleto a tamhleto pod oknama. A vypadá to, že nám bude ještě 200 křídlic chybět. No, takže ty se někde seženou. To není problém tady tu křídlicu sehnat a je to, no, takže tady to bude připravený na pokládku už. Chceme dolaťovat ten kousek z téhle strany a to není problém, to je 2 hodinky práce. No a pak ještě půlku ty druhé strany, no. Takže já si teďka to tady trošku pouklizím, vezmu si valinku a dvakrát se tam otočím dozadu, to by tak nějak mělo vyjít. No a máme to tady nachystaný. A Mařenka mě opouští, protože už se mu nechce se mu pracovat. Nechce, no. Takže já to zmáknu, to už není problém. Takže já jdu vozit. Začíná se nám stmívat. Mařenka už zdrhl. Já jsem dovezl tady 2 valinky a dvě valinky jsem odvezl, vlastně jsem odvezl křídlice, co byly tady, plus tam ještě pod tím oknem jednu furu, takže 2 fury jsem odvezl a 2 fury jsem dovezl. No a zbývá mi ještě 10 hromádek po 19. mi ještě zbývá dovíst. No, takže chtěli jsme se mít ve středu, ale má pršet. Takže uvidíme, jak bude. Možná se sem otočíme, aspoň dovíst zbytek těch křídlic. Úplně nejlepší by bylo to dolaťovat, no, ale... Ale nevím, no. O víkendu by tady mělo být hromadu pomocníků. Takže... Budu se snažit to prostě... toho nachystat co nejvíc. To stejně asi za jeden den nepoložíme celou tu střechu, ale... Ale čím víc, tím líp. A i do toho neprší už. No, takže já to tady pozavírám, pozamykám, pouklízím. Máme tady žebříček náš novej, se tady válí. Musíme uklidit a... No a jedu domů, no. Chvilku je tma. No. A v noci se bojím, takže v noci tady nebudu. No, takže to je... pro dnešek všechno. Tak lidičky, máme středu. Jsem tady s Verčou, ještě přijede Mařenka. S tím, že venku hlásí, že bude slunečno, 10 stupňů,
Jo. A ono je tam toto, jo. Mlha, 3 stupně. A sakramensky fouká vítr zase dneska. Takže nevím, jaký bude zvuk. No, chtěli jsme laťovat, ale teda nevím, jestli to vůbec půjde, jestli nespadneme hnedka ze startu. No, pak musíme ty křídlice dovozit. A dovezl jsem si pluh na orání. Já mám to ve vleku, já vám ukážu potom. A chtěl bych poorat ten kousek za barákem, co máme na té zahradě, ať máme nějakou si zahrádku, ať to aspoň trošku využijeme. Takže uvidíme, no, kolik toho uděláme. V tom větru a jak je to mokrý, jestli mi tam vůbec nechce líst nahoru. Tak počasí teda zrovna nepřeje, ale my dva osobní tesaři jsou stateční a klepou o 106. Takže to doklepeme a přesuneme se na druhou stranu. Mařenka stejně musí za hodinu a půl odjet, takže naklepeme, co naklepeme. A pak se vrhnu s Verčou na vození těch křídlíc. A já se budu muset rekvalifikovat na nějakého zemědělce, protože budu vorat vzadu kousek toho políčka, takže doufám, že to půjde, no. Tak lidičky, teď jsme se vrátili z oběda, vytáhl jsem si valinku a jedu na zahradu. Tam si naložím tu oračku, dám vám tam časozběr z toho vorání, jak mi to šlo, natočíme i nějaký video, jak vořu. A tady vlastně máme, tuhle stranu máme doklepanou, a druhou stranu máme jakoby z větší půlky, se dá říct, takže nám tam chybí taková menší čtvrtka, no. No a to doděláme příště, už jsme docela mokrý, takže už to máme docela dost. A Verča půjde se mnou dozadu, ta bude vlastně přerovnávat křidlice, no a já budu vorat. No stejně, že jo, tady máme 2 hodiny skoro. A za 3 hodiny je tma, takže to je takový těžký, no už. Já si tady dám časozběr dozadu a jdeme na to. Tak jako lidičky, je to docela namáhavý, ale furt to není tak namáhavý, jak to dělat ručo, jo. Já tím tak nějak zápasím. A už to mám skoro vychytaný. Sledujte. Thank you.
to tvrdý. Hodně tvrdý. Je to uježděný tím autem, který jezdilo to nákladní, dlouho tady nikdo nic nedělal. Ale jde to. Tak. Tak, lidičky. Já to mám povoraný všechno. Teď jsem si to takhle objel ze všech stran. Ať to má nějakou úroveň. No. No, problém je, že to je tvrdý ta zem. Fakt tvrdý. Je to udupaný, uježděný. Tady asi dlouho nikdo nic nesázel, neboral. Takže jsem to tak nějak pojezdil. Jo. Tady je vidět, že to je měkčí, že jsem udělal hlubší brázdy. A čím víc jsem jel, tím to bylo tvrdší a suší ta zem. Jo. To je úplně neuvěřitelný. Tady už třetí den prší a on je to úplně suchý. Jo. Takže to taky asi moc tomu nepřispělo, ale máme to povoraný. Tady mám časozběr daný, takže vám tam prasknu teďka časozběr. Tak jste viděli časozběr a teďka se podíváme, čím jsem to vlastně dělal. Normálně naší valínkou, že jo? Tady máme horačku, jo? Takhle. Jedu tam se na druhé straně se jakoby otočím, předsvaknu si to, takhle, jo, a zase otočím se a takhle to prostě jenom přehazuju, pravá a levá, už to mám naštelovaný, takže teď už to jde samo. No a já si teďka zapojím vlečku a budeme vozit s Verčou ještě křidlice. Než já jsem to tady povoral a mi trvalo asi hodinku a půl, no, pro začátek dobrý si myslím. Tak Verča tady třídila křidlice, jo? S tím, že toto přijde ještě ze předu, ať máme jakoby předek stejnej. A tady dozadu, tady na tuhle tu stranu, tak přijde tohleto. To je 37 hromádek, takže 37 proužků po 15 a my jich potřebujeme 80. Plus tohleto, to je 60 skoro, takže ještě 20 hromádek, to dovezeme. Ne, blbost. Tohle je 50, takže ještě 30 hromádek dovezeme. Jo? A problém je, že ona také ta křidlica se tváří, že je stejná. Jo? Ona je stejná na pohled. Až bude na střeše, nebude to poznat. Ale tady má dvě drážky, tady má jednu drážku a ona takhle jde dohromady pěkně, jo? To si pěkně sedne a není v tom jako žádný problém, ale takhle, jo? Vznikne takováhle mezera tam, škaredá. No a kdybychom to dávali ze dvora, tak by nám tam vznikla mezera, ale když to budeme dávat ze zadu, tak nám ta mezera nevznikne, takže to nebude poznat. No, takže já si to teďka přepojím a jdeme vozit tohle na dvůr a ze dvora sem tyhle ty jiny. No a vypadá to, že jich bude dost, že ani nebude chybět. Jsem si myslel, že budu muset dovíst ještě asi 200 křídlíc, ale vypadá to, že ne. Tak je to dobrý, takže jdeme vozit. Tak, lidičky, tady máme dovezeno všechno. Už jo, já teda nevím, kolik toho uvidíte, protože už se nám setmělo. Za barákem máme taky všechno odvezený, nebo spíš dovezený, co potřebujeme ohledně křídlíc. Tady jsme to vyramovali a tohle to tady zbylo. Tahle ta hromádka tady zbyla. No, takže my to teďka pozamykáme a jedeme pryč, no. Takže už je tma, takže to je konec. No, takže pokračování sobota nedělá a už budeme pokládat krytinu. Snad to klapne, snad nebude nějaký problém. Když máme křidlicu, máme to tak nějak nachystaný, takže v sobotu už konečně ty hřebeny a v nedělu pokládka. Tak jo, takže pozamykáme a jedeme.